Ahoj všichni, dnešní video budou další konspirační teorie, další teorie na pohádky. Po úspěchu minulého videa jsem našla i další teorie o prasátko Pepa, protože vám se to video strašně moc líbilo a prasátko Pepa není úplně jako v pohodě pohádka, takže jsem našla další divné věci, které tam jsou. Pokud se vám video bude líbit, tak budu moc ráda za like, odběr, komentář, sdílení, všechno tohle pomůže tomuhle videu dostat se dál ve vyhledávání, algoritmus ho bude víc doporučovat, protože uvidí tu aktivitu a dostane se tak k víc lidem a já pak budu mít radost. Taky mám svoji značku oblečení, mně přijde, že to je opakuju pořád, ale pak se vždycky najde někdo, kdo je jako překvapený, taky tady pořád přibývají noví lidé, kteří to třeba neví, takže dole v popisku je odkaz na všechno důležitý a vrhneme se na video. Začneme teorií na pohádku Rebelka. Tohle to mi někdo napsal do komentářů, myslím pod ty minulý teorie, nebo ještě možná pod nějaký jiný. A mně se to tak hrozně líbilo, že jsem si říkala, že vám to prostě musím tady převyprávět, protože asi všichni víte, že miluju propojování pohádek a máme tady další propojování. Protože tady ta teorie se teda bude týkat pohádky Rebelka, ale taky na Vlásku. Protože když se Locika dostane do toho království a potřebuje něco udělat se jíma super dlouhýma vlasama, aby je pořád nemusela tahá za sebou, někdo jiný nešlapal a tak, tak najde ty malý holčičky, který má každá tak 150 culíčků, cpánků a ty potom udělají ten mega cop, který byl naprosto nádherný a já jsem v tu dobu úplně brečela, že nemám takhle dlouhý a hustý vlasy a nemůžu si ho udělat. Každopádně je tady teorie, že tady ty malý holčičky jsou dcery Meridy. Protože asi jsme si všimli toho, že mají takový bronzový až zrzavý vlasy, Merida byla taky zrzavá a teorie je, že oni teda do toho království přijeli na návštěvu a protože Eleanor si nikdy neučila nějaký super česání vlasů s Meridou, protože Meridiny vlasy za prvý nebyly úplně, byly takový hodně rozházený, Merida celá byla hodně rozházená a nebyla rozhodně ten typ holky, která by chtěla si nechat česat vlasy, tak si s ní Eleanor tady tu matka dcera věc úplně neužila, tak si to teďka tak nějak kompenzuje na svých vnučkách. Co si bude, Merida je asi jediná zrzavá princezna, kterou Disney má a tohle jsou zrzavý holčičky, takže někoho napadlo, že by spolu mohli být něco společného a že teda přijeli do toho království a protože ty holčičky to očividně bavilo, tak potom zapletli oni co Losice. Může to být pravda, proč na něm se to hrozně líbilo, ale myslím si upřímně, že se to odehrávalo každý v jiném století. Ale jako teorie se mi to líbilo, protože to jsou jenom pohádky, takže si myslím, že není až tak nutný tady bazírovat na nějaký super přesnosti. Ale přišlo mi to zajímavý, přišlo mi to roztomilý a chtěla jsem vám to říct. Další teorie se bude týkat Wings, protože vy jste si o Wings vždycky hrozně moc psali a upřímně najít nějakou teorii na Wings bylo docela složitý. Ale našla jsem tuhle, která mě osobně už dřív napadla, nebo už jsem dřív nad tím přemýšlela. Já teda upřímně jsem Wings strašně dlouho neviděla. Ale když jsem na to jako malá koukala, tak mě vždycky přišlo jako takový zvláštní, že oni se furt jenom někam transformují. A přišlo mně, že ať už jsem koukala na jakýkoliv díl, protože já jsem na to dřív koukala, nevím, jestli to dávali animáčku nebo kde, prostě někde jsem na to koukala na úplně náhodný díl, který zrovna dávali. A furt jenom jako se nějak upgradeovali a transformovali a tak. A očividně to tady nepřišlo zvláštní jenom mně, protože z tohohle vznikla tady ta teorie. Protože Wings s každou nějakou tou novou situací nebo prostě nějakým tím bojem, do kterého se dostanou, tak získávají nějaké super schopnosti. Ale jakoby jak to? Protože Faragonda ve třetí sérii říkala, že ta Enchantix, stejně zrušeně někdo zdrbe za moji výslovnost, říkala, že prostě Enchantix už je konečná podoba té Víly. Což se úplně nestalo. Pro Wings to sice konečná podoba nebyla, ale pořád by dávalo smysl, že prostě Enchantix je konečná podoba pro většinu Víl, protože tak to i ve Wings bylo. Wings měli to štěstí, že pořád museli zachraňovat to jejich království, nebo co to bylo. Potřebovali ty další schopnosti. A mohli se tak transformovat víckrát, protože to prostě z nějaký vyšší moci bylo potřeba. Taky každá víla po Enchantix má nějakou jako svoji vlastní superschopnost, který ty další víly nemají. A to teda v závislosti na situaci, do které se oni dostali. A právě ta možnost, že si teda Wings můžou tu svoji superschopnost vybrat, tak byla poprvé naznačena v poslední scéně čtvrté série a potom se potvrdila i v té šesté. Tam se totiž rozhodovali, jestli se transformovat do toho Bloomix nebo Mythix, doufám, že to říkám správně. Ale jako bylo by divný, kdyby si Wings neuvědomovali tady tu možnost celou dobu, prostě
proč by to celou dobu nevěděli a najednou zjistili, jo, no to vlastně jde. Takže co když o tom prostě celou dobu věděli a využívali to po celou dobu toho seriálu. A je tady další teorie o Peppa Pig, protože Peppa Pig je očividně hodně, hodně divný seriál. V minulém videu jsem vám říkala takovou backstory, která za Peppa Pig údajně je. Pár z vás psalo, že už jako je to na ně asi moc vykonstruovaný a moc takový prostě přes čáru, nebo prostě co to jako je. Nedivím se vám, mě to taky přišlo zvláštní, ale chtěla jsem vám to sem dát, protože to byla úplně první teorie, která na mě vyskočila, když jsem začala vyhledávat teorie o Peppa Pig. A třeba na TikToku, americký TikTok je toho plnej. Amerických teoriích o pohádkách, je to jako fakt velká věc a hodně se tam diskutovalo, hodně se to řešilo. A mně teda to trošku přišlo jako už hodně, ale říkala jsem si, že teda vám to sem chci dát. Je to něco, jako kdybych dělala konspirační teorie a někdy natočila konspirační teorie o klubu 27, jo. Je to prostě něco, co s Peppou Pig je hodně spojený. A pak jsem našla teorii, která tak jako s tím trošku souvisí, ale už se teda přímo týká Peppa Pig. Protože když si do Google zadáte normálně Peppa Pig House, Peppa Pig House Wallpaper, tak vám to najde tuhle fotku. Hnedka mezi prvníma mě třeba to našlo úplně první. A jasně, vidíme tady domeček, vidíme tady rodinku Peppa Pig, až na to, že jich tam je pět. Když se pozorně podíváte do toho jednoho okna, tak tam uvidíte prasečí obličej. A začaly se rojit teorie, kdo to teda je, proč tam je, co tam dělá. Tady začíná naše creepy teorie, protože podle ní je to Penny. Pepina sestra, někde jsem našla, že i dokonce dvojče, která ale byla nemocná, nebo která pořád je nemocná. Podle této teorie má mít rakovinu, což měla mít teda i ta holčička, podle který byla potom Peppa Pig. Každopádně tady ta teorie je taky dost jako znepokojící, protože údajně se rodiče Peppy, George a teda tý Penny o Penny nechtěli starat a tak jí zamkli do sklepa. A někdo asi prostě nechal odemčený dveře a Penny se dostala ven a teďka tam byla prostě v tom domě. Podle Peppa Pig fandomu, a jo, fakt jsem našla na internetu fandom Peppa Pig, kde byly všechny ty postavy, tak je Penny imaginární kamarád Peppy, nebo prostě vymyšlená postava Peppou. Ale co když není tak úplně vymyšlená? Co když ona dobře vytvořila si v hlavě nějakou imaginární postavu Penny, ale protože Penny opravdu žije a protože třeba si Penny pamatuje z toho jeho raného dětství a je to taková ta vzpomínka, která vám nezůstane úplně celá uchovaná v hlavě, vy si nepamatujete, že si něco takového pamatujete, ale někde tam v té hlavě zůstane. Takže co když ona někde v hlavě měla, že existuje tady nějaká Penny a tak si Penny vytvořila jako imaginárního kamaráda, protože si to prostě neuměla nikde spojit. Navíc pokud se na téhle fotce podíváte na maminku, tak ona se dívá na to okno, kde ta Penny je. A jsou dvě takové teorie, proč to dělá. První je, že teda si prostě všimla, že Penny utekla a teď jí tak jako čekuje, co se tam děje a asi za chviličku vznikne nějaká panika, jakože na tatínka by se podívat, co je ve sklepě. A druhá teorie je, že ona na ní kouká, protože jí tam zavřel tatínek a ona s tím teda nesouhlasí, ale prostě nemůže nic dělat, protože tatínek asi není úplně v pohodě. A teď kouká, jestli se teda Penny dostane nebo nedostane z domu a nebude moc utíct. Tomu, že teda ve sklepě mají něco nebo spíš někoho, napovídá i díl, kde teda vypadla elektřina a tatínek šel do sklepa nahodit pojistky a tam o něco zakopl, takže mohla to být Penny? Já myslím, že jo. A jestli se vám to zdá jako moc creepy a moc přitažený za vlasy na dětskou pohádku, tak sám tvůrce Peppa Pig uvedl v nějakém jako rozhovoru, že Peppa Pig původně měl být horor. A na internetu je spousta článků, který rozebírají to, že Peppa Pig prostě pro děti není dobrá pohádka, protože tam ukazuje různé věci, které by to dítě nemělo vidět, že třeba kamarádi nebo spolužáci se k Peppě nechovají hezky, nebo že Peppa se zase nechová hezky k rodičům, speciálně k tomu tatínkovi, že kolikrát se tam z něj i s maminkou dělají srandu a prostě v té pohádce se neukazují vzorce chování, který byste chtěli, aby pochytilo vaše dítě. Tady to hodně jako čerpu z TikToku, protože na TikToku se hodněkrát objevily různý právě videa, kde se někdo chová jako fakt hnusně. A já jsem si to třeba v té pohádce nikdy nevšimla, když jsem na ní jako malá koukala. Ještě tady mám nějaký jako otázky, na který jsme v průběhu toho seriálu nikdy nedostali odpověď, ale mě a spoustě jiným lidem vrtali hlavou. První je, proč se George jmenuje George. Já už jsem v minulém videu říkala, že v českým znění to je teda Tom, ale v originále to je George. A je to dost zvláštní, protože v originále jsou všechny jména všech postav aliterace. To ve výsledku znamená, že počáteční písmo jména té postavy se shoduje s počátečním písmenem názvu toho zvířete. Takže máme
Peppa Pig, Suzy Sheep, Danny Dog a takhle dál. Ale George Pig úplně, to tam jako neštimuje a nikdy se nerozumíme, proč se George jmenuje George, že by se mohl klidně jmenovat Peter, nebo se mohl jmenovat Paul. Prostě existuje spousta jmen na P, který oni mohli použít, ale neudělali to. Jak se jmenuje tatínek s maminkou prasátka Peppy? Protože v seriálu je nikdy nikdo neoslovuje jménem. I dospělí jiní lidi je oslovují jako prostě mami Pig, daddy Pig. Což je dost zvláštní, protože když se jenom vzpomenu jako na svoje dětství, moji mamku taky nikdo jiný kromě mě neoslovoval maminko, nebo jako mojí ségry ještě, že jo? Ale její kamarádky neříkali prostě maminko, protože je to extrémně divný. Proč se některá zvířata chovají jako lidi a některá jsou prostě zvířata? Protože když se podíváme na rodinu Peppy Pig a jejich známých přátel a tak, oni prostě jezdí autem, mají dům, mluví, chovají se jako lidi. Ale pak tam máme třeba nějakého toho gekona, ještěrku nebo co to je, nebo želvu, který prostě jsou jako zvířata, neumí mluvit, nežijí v domech. Kdo rozhodl, který zvířata budou lidi a který ne? Co to je? A co se stane, až Peppa vyroste, když ve městě nejsou žádný jiný prasata? S kým bude randit, koho si případně vezme, jak bude třeba moc mít děti, když tam nemá jako s kým je mít? Každopádně tady to bude ode mě všechno, doufám, že se vám video líbilo, jestli jo, tak budu moc ráda za like a odběr. Mějte se krásně a uvidíme se zase příště. Ahoj!